Dobré letní dopoledne, dámy a pánové. Nemusím asi zdůrazňovat, že velkým problémem českého podnikatelského prostředí i řady fyzických osob je takzvaná druhotná platební neschopnost. Velmi často poslední dobou komunikujeme s podnikateli, se s malými živnostníky a téměř všude rezonuje, že stát není schopen vymáhat rychlé plnění práva. Proto Martin Plíšek připravil a přichází TOP 09 přijde do sněmovny na podzim s novelou zákona, která tento letitý a dnes možná opomíjený, ale zcela zásadní problém se bude snažit alespoň v nějakém segmentu řešit. Podotýkám, že kvůli platební neschopnosti v České republice od začátku 90. let zanikly zřejmě desetitisíce jinak perspektivních podniků, živností. Musím říci, že velké firmy s tím příliš problém nemají, protože ty mají na drahé právníky, mají velké finanční možnosti, jim nedělá problém vést často řadu let trvající spory pro malé firmy, které dají nějakou subzakázku té velké firmě, to je problém existenční. Takže proto přicházíme s tímto návrhem.